zvyklá, že se na mě někdo dívá. A říkali jste si, je, mě to teď sluší, tak jste pravděpodobně obluvovali. Vydejte se se mnou na cestu za prozkoumávání naší plodnosti a vědomé sexuality. Bylo fajn to ukázat více reálně. Dřív jsem to prožívala strašně. Online kurz Vědomá sexualita. Ovulují a je to úplně v pořádku. Musím říct, že od té doby, co využívám přirozenou antikoncepci, tak se mi zásadně změnil život. Začala jsem víc vnímat samu sebe. Poznala jsem třeba, kdy ovuluju, což je úplně vlastně úžasný pocit, že se ráno zbudím a úplně vím, že ovuluju a že jsem jako plně plodná a že jsem zářivá a vlastně pak jdu někde po městě a úplně si to užívám, ty energie. A krásně jsem nacítila i to své neplodné období, jak se vlastně vnímám, když jsem neplodná. Že v podstatě už ani nepotřebuji, aby si to jako potvrdila tou symptotermální metodou, už to mám v těle. Už to tam prostě jako dosedlo a najednou přijde to neplodné období a já vím, aha, tak teď už jsem za ovulací, teď už jsem neplodná, protože se mi úplně změní energie. A v podstatě nás to nádherně dovedlo k vědomému a cyklickému milování, protože jak jsem se začala měnit a začala jsem se pozorovat a místo toho, abych z toho byla nešťastná, tak jsem začala vlastně využívat ty esence, každé té jednotlivé části. A můj muž se na mě začal víc napojovat, začal víc chápat, jaká jsem, když jsem plodná, jak se projevuju, i třeba v rámci milování, když jsem plodná, a jak se projevuju, když jsem neplodná, a jak vlastně ke mně má přistupovat. A já se ho kolikrát i ptám, miláčku, v jaké jsem zrovna fázi, nebo když se milujem, tak se ho ptám, jsem plodná nebo neplodná? A on, jak se vlastně setkáváme těmi intimními partiemi, těmi nejinteligentnějšími části našeho těla, nejjemnějšími, nejcitlivějšími, tak on to vlastně už dokáže krásně nacítit. Už řekne, tak teď jsi neplodná, protože jsi prostě celá jiná i vevnitř. A já musím říct, že od té doby, co jsem se vlastně seznámila s tou symptotermální metodou, začala ji využívat. Ona mi krásně začala potvrzovat tu moje intuici, ty moje pocity. A vedla nás k tomu, že jsme začali o milování opravdu komunikovat, že jsem začala více milování prožívat tak, jak opravdu cítím, ne tak, jak bych to dělat měla, nebo jak se ode mě očekává. Takže nás to krásně přivedlo i k vědomému milování. Lépe a hlouběji jsem se seznámila se svou menstruací. Naučila jsem se využívat svůj děložní čípek jako svěrač. Což je úplně objev v roce 2016. A najednou člověk ví, že má třetí svěrač, že muži mají dva svěrače, ale ženy mají tři. A že ho můžu použít k tomu, abych byla svobodná ve své menstruaci. Abych nebyla závislá na nějakých hygienických pomůckách, které musím každý měsíc kupovat. A vlastně každá tato část, ať je to symptotermální metoda, ať je to vědomé milování, ať je to cykličnost, nebo ať je to svobodná menstruace, mě vede k ještě k větší svobodě a ještě většímu a plnému prožívání svého těla a svého života. Já nevím, jak vás, ale mě to strašně baví.